Oh, i z toho dalšího pátu z Minecraftu. Dneska je to 70. pát a je to speciál za zhrnutí, takže moje historie, baně a všechno. OK. Připravil se tedy Chloe. Ano, Chloe. Z mého kusu. Čiže znáte, že jo? Chloe už za to dokáže pohát. Tak jo. Doufám, že jednou vzniku, já tam doletím, rovnou tam doletím. A nebo taky, jestli nevzniku, to, tak teď mě vidíte také, že? Taky, s Bohem, můj nápis, ok, tady by měl mít takové dům, určitě, protože tam se ne. Takže mě hodně lidí. Ale to je těch tichle, tak tady asi udělat plošinu, nebo to a tady bychom se určitě udělat nějaké rovno uvnitř, skály, cokoliv by se dá dělat. A ok, už tam dorazím. Takže uvidíte. Tak, a jsme tu. Chole, chlebu zrozova. Ok, vy to uvidíte v akci jí. Jo. Vidíte mozek, jo. Tak. On nemá žádný mikrofon, takže pan Newit. Za co vidí tady to video. Ale... je to, že... chle asi tak, no. Jak vidíte, tak ona má nějakou tu kápu, já nevím, co je to. Vlastně off. No a jak se to už nějaká má. Tak. Za to by se neměl se zlužit ben. Jo. Nejsi tady co to... Vyživěný go mi tam cel česky. A takže se trochu odhájo. Pána Vendiga. Kdo to asi je, jo. Ale není to můj nějaký účet, jo. Měl jsem si, zase si vymyslí, že to je můj účet, to je není. Jestli je počvinkový, že český doktor, jo, je může zeptat, on je takový mimo. Tak, jestli je vingorské, jo. Ale já jsem ten dům, asi, na tom místě, kde to je, jo, to je nikdo, to je, jsem dělal cestu. A jak se tady jde stojí, tak je to asi koudo. Jak jako vím, že ty vlastně lidi nemají rádi ty snoby. Vím, že jsem tady nepsal, ale že... Poč. Ne, ne dirt. Tohle, tak. Tohle. Je to krásná cesta, kdy tady to snom. A jestli ví taky bez. Jo, a tohle je nový. No, vy se to možná viděli, že jsme zdejeli sady, jo. Můžu jsem tu ukazoval, no neukazoval, to je jedno. Může, jo, možná. Tak já bych jsem tu asi... No. Vidíte, že ten, co jsem tačil, to je. A tady ho se vezmeme na stejně. Že tady prosím... No tady se zase utrhl, tady jedině někdo to má a to ta Halinko, to jako to tady má na domů. A to má někdo další, já musím zjistit, kdo tady byl. Tak, to si ještě musím zjistit. Myslím, že to bude tady velký, ale to jsem tady ty kytky. To jsem nechtěl zase. Ale ty kytky, jo, ty tady budou vadit, jo. No a tady to vždycky tady, jo, ty tady budou vadit jako hodně, no. No, takhle to bylo dobře. Jo, takže tady se budu dělat zozva. No, má se nějaký materiály, pokud jsme viděli takhle zozva a... Ký. Jo, a ještě. Takhle. A takhle. Takže uvidíte, myslím, že i správně. Ne. Tak. Uvidíme rychle, že samozřejmě někde je, ale
俺もし、おいでやーってのやつよ。ナイツエイト、スプラムワト。さあ、ニャズミー、たか、ベルディー、たまえつさえめな。あいつばさ、えけとるん、つたまみ、つたむじびたと、そしすとらち、むぐれだ、いじいた。たん。Det er jo sjovt, vi kan aldrig sige med sin gen, når han er stødigt, og er så stødigt, med vi. Men så hvordan vi bliver, er der jo på det, så sæt mig svinge. Så. Hvis jeg er det, kan du, i det, når du er her, just Jo, vidujte, vidujte, skvělé. Takže teda se mě nic nebudu. No, už začneme, to víte, kdo začne, kdo ne. Doufám, že den nebyl velký, protože to je to skvělé korně. Jo. Ale pokud den nebyl velký, ok, to nevadí. My si nějak poradíme. Tak, chladě už. Jako místo, že jo. Ale ještě jdu, jo. Ok, na to. Ok. Co mi jako jsou je a co není, jo. To jste mohli vidět na mém kanále snad. A možná se to už viděli, nebo i ne, ale... Neviděli. Vlastně, vy to u mě nevidíte. Ha. Já se nevím, to bylo. Jako chtěl bys, aby to prostě takhle bylo, ale když chcete, aby to nějak pokračoval, nemůžu to ukázat, protože jsem se mohl po nějaký díl. A já musím se skončit to intro, který tam je. Nějak by to bylo velký zle. A velký dohady. Takže... A teďka přemýšlí, jak ten asi chce. Protože pokud vidím, tak je to asi špatný. A nebo... No, to můžeš i koupit, chválně. Nevím, co s tím dům, jo. Ty, že za nich, jo. Takže víš, že tam dveře prostě nebudou. No. Já se ne, když to chceš, aby dveře byly ve výšce, tak mě to úplně jedno. Good point, je on ty dveře jsou naopak. Já budu mít za ní, protože ten její pohled asi. Víte, jaký je, jo. Ona to teďka musí dostavět, tu podelu. Jo. Tak. No. Hele, chvíle, já asi, jo. Já to ještě vyřím, jo. Já se, že, ej, já budu asi na záchod, jo, já to asi, jo. A já to musím zařít. Jo, na 3 bloky to chceš, chvíle, jo. Ne, já jsem si tady dělám prdel, jo, tak to chceš mít s výhledem. No jasně, no jasinko, to budeš mít jasně s výhledem. Chole. Víte, jak je ta chole, která ty ví? Že prostě ví. A jak to nejchází. Jo. To kolo umí dobře. Já jsem je na ní. Vy to asi víte, no. Vás aj vždycky podívá, jestli je to it's okay, no, it's bad. Jo, tam jsem měl chybu. Tam vidím bych chybu, no. Jako, začal by, ty chyby tam nebyly, jo. Když se zase jdu, na ty chyby tam prostě. Vlastně, tady si děláš prostě okna, že jo, typický dům. Když vy víte ty domy, tak jsou, jo. Nejsou takový nikdy, ne, jo. Hele.
myslím, že ta se kvůli nedostaví a... Já se musím zpívat, takže já jdu na WC. Jo, a tak jsem zpět po takové době, co to je. Tak. Akorát tak já myslím, že je tak zpět. Tak. Doufám, že to vyjde u mě. Jo, takhle. Z. Nejvyšší a menší musí to udělat z. Musím v komiksách tam to vždycky z. Okay, tak kvěl, tak zpět, výborně. Jo, ten dům vypadl dobře. Mám to se z pravých boků, co? Kvěl, jsem to z těch kamenných boků. Je to možný, že tu ženskou? Jo, tak vrcha, jiný materiál. No, jak je to ta, jo, když jsme tady, jsou na to teky. Taf je takový, no, že tam nebude šedej, ty není vidět, ale už vlastně za slunce. Já to, nevím, na to nepoznám, protože tady sítí. Jo, vychází slunce, okej. No, co by si řekl, je to útulný? Asi něco. Tak. Myslím, že Captain Dave se nejde taky ne, aby si ty lidi prostě naučili to. Takže tady budou víceméně. Pak se na ten dům podíváme uvnitř, jak vypadá, ale ještě sody, jo. Já se nezapomenu, ty tam jsou. Tak. O. Protože chvíle už dřív jde.
Tak to chodí mi se dobře. Já to musím udělat cestu. A že nějak uděláme. To je asi chlepý, ještě mi je mým. Co to tady zajímavý? Aj. Tak, konečně jsem měl asi uklízený inventář. Když by to bylo. Tak, vás tam všechno uklidí a bude to tu. Tak. Jo, a ještě musí vám se, jak se jmenuje. Tak, vy to asi nevíte, ale už nám bavilo. Yes, a má to tam, takže chle, děkuju, můžu říct. Já to nějakou cestu. Já už jim nějakou, že cesta je. Jiná. Tak. Chci si můj šimnout, tak se něco Efina. Takže jo, let's go, jdeme si to co dům, no takhle co pěně, ale. Ten dům je to bylo. Já šakš, takže jestli zmu Jucuk, jo, tak to ne. Tak to než mám dělal, co se žil. To je nějaké cuky, jo. Cukr, aby se široko uviděl s tou cestu. No to je chole. Výborně, takže cesta jde tudy. Ano, to je tudy. A ne, tak to jsem dělal. Ne, takovou věc. No to je zpět, jo. Ježiš, dál, cestu má, takhle. Okay. Ne. Tak, tady to uděláme. Takže tady ta Ingo to má, no, říct, že to má takhle, jo, tu cestu, ale takhle. No, tady to zase je po dvou. No a tady ta cesta končí. Jo, takže to jdu. Tady to ujčkou. Půjdeme vedle a ingot kole, chole. Jo. Takhle. Jo, ještě jdu. Já. No a takhle to je, takhle je hezký dům. A ještě uvede, jo, to tam. Pokud to uvede, jo, ten dům. Já. Svě popojím. Cestu. Takhle. To já zruším. Takhle. Bigé, to je Bigé, no. Uvidím a tam, ok. Ok. No, ale tak jdu. No, a teď to bude končit. Uvede, jo.
ஏதாயிருக்க இது கொஞ்சம் இது வந்து வேறு A jaký máš čo to? Já jsem aspoň prostě bojí, že to je ty prostě já líbím, tak je to aspoň chodná jako prostě to jsme na kousu. A já už to bojí, že ty žutý vlasy, no. Venu? A můžu tam dát spam point. Tak. Co bude takhle, tedy já můžu, bojí, že jsem majitel. A nechoval. Jo, jak najte, tak tam nemůžu. Musím po cestě. Tak. Jo, jde po cestě, jde po cestě. A ty zuky ani nesíš, že já ani se dělá mají. Takhle. Jo, u vás to už už je. Tak. Víme, chovat, takže já to asi ukončuju zase u té velké můj cidle. Já budu, že se ráhle teď chodím. Když se majte, tak já musím. No a u té cidle ten... A vždycky ty jiný to můžou být. A, tak to asi je vidět, není vidět. A tak to půjdu, aby se to vidět. Tak, nebudu čekat na chovat. A vždycky se budu čet, jestli ahoj, jestli nejové připojovat, no. Jo, já se že se bude zajímavý, vždycky dojde, no. Když jde o něj, jde to natáčet. Jen když jde o něj, či by to je. Já. Už si vidí. A tady je to odminula. Takže jo, u něj jsou další videa zatím. Čus.